Jmenuji se Edita Deveru a žiju v Praze. Jsem učitelka angličtiny, lektorka tance z obručí. Korona změnila úplně všechno. Nemohla jsem žádat o státní podporu, protože lidi jako jsem já, který mají jeden příjem na HPP a další vedlejší příjmy jako OSVČ, byli z programu vyčlenění. Zasáhlo mě to dost katastrofálně, protože vlastně ten můj příjem na HPP není schopný ani pokrýt můj nájem.